Tak máme víno. Tak jo, ne. Tak Starku, vítaj, vítaj. Stačí. No, slabý, už tě nebudu volit příště. Ahoj. No. Tak, ahoj. Ahoj. Ahoj, počkaj. A jo, to se nedal, čověče. To je ne, pražský, Starku. To je Jan s Janem. Nazdar. Tak mapka. Nazdar. Já to tak prostě to nezpomalu. Já si tam najdu ještě.